Nazdar všichni, tady je Jonimo u dalšího videa ze serveru mind.cz. Rozhodl jsem se natočit další video z tohoto serveru, protože tady došlo k pár změnám, tak se chci o ně s váma podělit. Já se tady akorát, jo, to nic, to nepotřebuju. A vrhneme se hned na to. Tak. Takže hlavní novinkou, co tady je, i když těch novinek je tady asi víc, ale protože tenhle server se rozrůstá s závratnou rychlostí, vrhneme se hned na to. Máme tady nové Nether Metro, vám to hned ukážu. Takže, tohle už jste asi viděli, to je vlastně klasický model klasického Nether Metra. Takže nic nového od sluncem. Tak a teď tady přibyla taková nová věc. Nové Neometro. Tak, ještě samozřejmě se to bude. Ještě je to pořád ve výstavě, respektive se bude rozšiřovat. Takže vidíte, že takhle vypadá tady naše nové Nether Metro. Je to formou stanic, je to úplně úchvatný. Já jsem to viděl, jsem na to koukal, je to fakt moc dobrá práce. No. Takovéhle krásné stanice. A tohle nové Nether Metro je úplně automatické. Má to na svědomí Mikiček, jeden z admin týmu. Nevím teda, jestli to dělal sám, nebo v rámci více lidí, nevím. To, ale odvedl tady velký kus práce a jak to funguje. Vidíte, tady jsou dvě stanice, tady jsou dvě kolejiště vlastně. A jak to funguje. Tady jsou, je to jakoby, přibližuje se to klasickému metru, takže tady máme směr Pompeje, směr End City, takže my si vybereme, kam bychom chtěli jít, třeba jsem to zapomněl, třeba do Encity, jo, a funguje to následovně. Tady směr Encity, tady dokonce, že tam budeme za 20 vteřin, takže zmáčkneme, tady nám přijde vozejk, který ho nastoupíme a jedeme. Víte, že to je super. Doufám, že to moc neřve. Takže vypadá to dost dobře. Musím teda fakt říct, že to je kus dobrý práce. Tady to zastaví a já tady vystoupím a vidíte, že vozejk, pokud je prázdný, tak jede zpět do nějakého úložiště a tam se ten minecart uloží. Samozřejmě je to jako ještě ve výstavbě, takže se to tady bude dodělávat. Tady potom bude vlastně budoucí spawn, jak je ten starý v tom Nedru, tak tady bude vlastně nový, že se bude cestovat už jenom tímhletím metrem. Tak a zatím je to udělané samozřejmě tam takhle. Teď jsme chtěli do Encity, že? Takže tak a vidíte, tady jsme vlastně v tom, už v tom starém Nether metru a tady máme vchod do toho Encity. Takže to jsem chtěl hlavně ukázat, že mě to je nadchlo, je to fakt dobře udělaný. I vlastně design té stanice je dobrý, vynikající. Je to vlastně funkční, je to prostě líbí, jako nevím, co k tomu dodat, je to super. Takže tak, a teď když už jsme tady u Encity, tak vám ještě ukážu další změnu. Takže pokud si chcete prohlídnout tohle nové skvělé metro, tak není nic jednoduššího, než se na tenhle server připojit. Je to public server, takže není tu whitelist, takže může přijít kdokoliv. Budeme jenom rádi, když tady bude ještě více lidí. Už teď sem chodí dost lidí, ale neváhejte a přijďte. Tak, další věc, já jsem říkal teda, že už se k tomu vracet nebudu, ale úplnou vlastně proměnou prošla Ender Farma, protože jsem
jantárek a stavěl jsem to starým způsobem, to znamená pressure platey, sticky pistony, že se na tom vlastně spavne enderman, vysune se piston nebo sticky piston a schodí ho dolů. Jenom, že jsem s ním měl takový problémy, že ty pistony se občas bugovaly a takový a bylo to strašně náročný na materiál. Takže jsem se rozhodl to celý přebudovat. Já vám to teda asi moc neukážu, protože to je všechno zastavěný, ale můžu říct, že vlastně jsem to překopal, vám ukážu tady. Jo, vlastně jsem to celý překopal na ten nový styl, to znamená tripper vibe hooky, nebo jak se tomu říká, a klasický stringy a jenom pistny. A musím teda upřímně říct, že je to minimálně o 50% efektivnější než ten starý způsob s těma pressure plateama a nebuguje se to, to je zásadní věc. Máme tady vlastně 19 pater. Ono je samozřejmě maximum je 20 pater na ten chunk vlastně, nebo na ty chunky, ale jelikož se můžeme podívat, nevíte, jelikož jsme na úrovni 5, já jsem to začal stavit na úrovni 5, ne na úrovni, dejme tomu 1, tak těch pater vyšlo pouze 19, ale myslím si, že to je prostě, že to stačí, to jedno patro se tu klidně oželí. A jak vidíte, ještě jednou, tady vám ukážu, když tam byl ještě ten starý systém, tak jsem měl tady problém s načítáním chunků nad Y128, prostě se mi tam načítal chunk a tím pádem to snižovalo efektivnost, i když už tam nic nebylo, nevěděl jsem pořád, čím to je a prostě pořád se to načítalo. Takže a teď, jak jsem to přebudoval na ten nový systém, tak už vidíte, tady máme číslo 127, což znamená, že je to tak, jak to má být, že už se tam nenačítá ten prázdný chunk nad tím schazovacím systémem, takže teď to funguje úplně suprově, jak má. Tak. No a systém je samozřejmě stejný. A teď nevím, jestli to moc neřve. No, tady to nebudu samozřejmě zdržovat. Takže, co jsem vám chtěl dál ukázat. Já mám nějaký enderperly, super. Tak, a jo. A jinak, co novýho tady u mě asi celkem nic. Já tady mám celkem, funguje, jak to funguje. Mám pořád svůj obří meloun. A tady já mi akorát přibyl. Nevím, jestli teď bude dobře vidět. No vůbec, jako. Ježiš, no, to bylo hodně. Tak, plavej, jedu. Kůželína. Tak. Tady jsem si okázal nějaký krumpáč, už jsem nevěděl to. Tak podíváme se na spawn. Můžeme se klidně. Jo, ještě tady přibyla další věc, to vám ještě můžu teda ukázat. Hej. A je to tady taková galerie, no, prostě galerie, tamhle. Tak, ups. Tak, vidíte, galerie, make-up samého umění, dobře. A tady vidíte vlastně různý, jak to mám říct, plastiky. To tak mám nazvat různým názvem. On to nebudu všechno ukazovat, protože to by nebylo překvápko pak pro vás. Takže další důvod, proč zkusit tenhle server. A začalo pršet, super, to mají let's playeri rádi, když prší, to se úplně skvěle nahrává. A další věc, ještě vám ukážu, jak se rozrůstá to nové levitující město. Tak.
Ender Pearly k nezaplacení, teda když se nebubnu. Tak. A je to tady teďka vyřešeno jinak. Teď je tam přímo port. Jde. Dá se tam, myslím, dojít i normálně tím dlouhým tunelem, jak jsme šli minule. Ale teď to udělali takto. Ups. Ten déšť je úplně sexy. Tak. A jsme tu. Takže. Takže se najíme. A jak vidíte, než se mi to teda načte. Moment, já se mrknu. Aha. Tak to jo. Jsem si říkal, proč je toho tak málo. Tak. Ale že se to načte. A vidíte, toto městečko se pořád rozrůstá. O, to je pěkné. Vždycky každý den tady něco přibyde. Takže já to ani nestíhám všechno sledovat, protože teďka natáčím i svoji sérii Mario Galaxy, jedná se o Adventure Survival mapu, takže jestli jste to ještě neviděli, tak se podívejte. Už to mám, myslím, 3 díly a dneska budu natáčet další pokračování. No, takže pokud jste neviděli, tak určitě se mrkněte na můj kanál. Tak, takže, jak vidíte, to město se tady pořád rozrůstá. Tady je nějaký. Skoro jak Stonehenge. No, a rozrůstá se to i tady dole. Takže. Jo, vidíte, že jsou tady i volné parcely, takže pokud byste si tu chtěli zahrát, tak můžete bydlet tu. Stačí se domluvit s adminama a oni vám přidělí parcelu a můžete si tady a prostě vyřádit tady moji fantazii. Tak. Tak, to by bylo asi všechno. No a kam těch věcí je tady hodně, znova samozřejmě ukazovat nebudu, to jestli chcete, přijďte se určitě podívat na tento server a uvidíte sami. Tak, já jdu domů, že mi prší na hlavu. Tak, no se tady řvou ovce, ale budíš. Takže, to je takhle všechno. Určitě se přijďte podívat, protože to nové Nether Metro bude úplně skvělý. Fakt to vypadá dobře. A i ty další věci, co tady vznikají. Takže, přijďte si s náma zahrát a budeme moc rádi. To je všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo nějaký koment, po případě odběr. Nezapomeňte se podívat na moji novou sérii Super Mario Galaxy mapu. A to bude vše. Takže já se s váma loučím a čau.